and Misha was in right side where was... počkej, viděl jsi tam... už viděl jsi tam toho? Černýho? Pravo, s váma? Neviděla jsem. No, takže on šel nahoru, takže on zabil typka a šel nahoru do navigace, že jo? Protože už nešla v communicationu a byla s Míšou celou dobu. Takže podle mě to je černý a pink, takže black, it's black, definitely black. I voting for black, I want black, bro. And next round, I'm voting for pink. I think it's both they like both of they. Like one of them is for sure, but Black, I it's don't black know. and next round pink. This is my guess, bro. Yeah, this is my. But this is my like, guess. Please vote or black, and if it's not black, then vote me or pink, okay? but I don't know. I think it's pink. I think Like, it's pink. but for me, and why black. would I don't think he know. I don't think Okay, he even knows what if- faking task is. Okay, vote who want, vote who you want, but I think it's definitely black and pink. I'm voting pink. You can skip. Okay, voting pink. Do you know what faking tasks mean? Kámo, on ani pomalu běhat po té mapě. Nevím, kámo, jestli ví, co to... Me, Jack, No. and Misha is definitely good, so I think it's black, bro, and pink. And if it's not black, then I'm fucked, or I don't know. Huh? Oh. Yes. Okay, and next is pink, definitely. No. Co tady kurva děje? Jo. Amonka zajme. Ahoj Míšo, aspoň někdo mi odpoví, konečně, děkuju. Ještě A jsou vše... Čuak. No, on tě chtěl zabít, on běhal za mnou. Purple. It's pink, he chasing me, Okay. yeah, chasing me, cause... Ale Normal. počkaj, veď, zapamätaj si, čo som povedal to minulé kolo. To s tým downloadom. No jasně, kámo. No jo, ale tak proč by mě chaseoval jinak? Tak ja neviem, ale podľa mňa to určite on potom není, keď to bol ten ninja. Čo som ako prekvapený, ale... Růžové. Na, je to růžové, ono kámo, podle mě je to růžové jak své. Lebo viem, že tú prvú hru, čo sme mali, tak to na jak sa to volalo? To O2 2 a ja som videla na adminke tú rúžovú proste, že ona si to pôjde robiť. A poviem, už niekto to hore spravil, ja som bol v strede v Graffitation. Idem dole, nevidím ju a vidie iba Míša. Takže, I don't know proste, No, a ja som takže byl, no. podle mě to je růžové. To je, mu verím, to že on je to nevie. rúžový. Dám růžovýma. Ja som dal rúžovému. Proč šuteš? Co je? Proč šuteš pro mě? Že to je on. Prosím, Tomko. že to je on. No jasné, veď ja hovorím. Tak to sa mi to nelúbi. Vôbec. Takový ticho. Už jsem dlouho nezažil tady. Bereš hubu, vole, teď hrajeme. Tak jo. Oh my Ty god. vole. Píči.
Oh no. Jsem dobrdal, kámo. To sorry. No práve, to chcem povedať. Ale nechápu, ale tak nechápu, proč Je- mi ani nic neřekl, vole, a